Já oceňuji každého, kdo chce vstoupit do fotbalu, protože v současné době je to především o donátorství, o tom přinést nějaké finanční prostředky, pomoci s organizací a tak dále. Ale jak já teďka sleduju, jak probíhají jednání mezi městem a skupinou, která chce vstoupit do fotbalu, tak se vyskytly určitý problémy, které úplně nejsou vyřešené. Takže bude to jistě na dalším jednání, takže uvidíme. Tak ta jednání jsou nesmírně složitá. Za naší stranu se zúčastní 4 právníci, za stranu pana Ulicha 2 právníci. Některé základní body se nám podařilo dohodnout a uvidíme, zda s nimi budou spokojeni zastupitelé a zda schválí vstup pana Ulicha a spol do majetkové struktury FC Hradec Králové. Pokud tomu tak nebude, je možnost pověřit mě jednání s druhým v pořadí, to znamená s firmou Concedo, a nebo odložit toto rozhodování, až bude stát minimálně první etapa nového stadionu, to znamená západní tribuna a části boků, kde samozřejmě vyjednávací pozice města Hradce Králové bude zcela jiná. Přes nadějný začátek si myslím, že v současné době se jednání zadrhla a myslím si, že posečkáme ještě chvíli. Tak já ta jednání hodnotím špatně, protože si myslím, že vedení města si nestanovalo nějakou prioritu, kterou by chtělo vlastně tím vstupem investora dosáhnout. My se domníváme, že jedním z cílů toho vstupu investora by mělo být to, aby Hradec Králové nemusel nezákonně financovat profesionální fotbal. Město by podle nás mělo přispívat na stadion, na mládež, ale ne na profesionální fotbal. Výsledek těch jednání je takový, bohužel, že ta nezákonná veřejná podpora dále trvá a ještě bude zasmluvněná vůči tomu partnerovi. Pak zájmem vedení města bylo to, aby zůstalo dostatek politiků v představenstvu, takže to představenstvo je navržené takové široké, proti tomu jsme my také, protože je vidět, že když jsou politici v představenstvu, tak ten fotbalový klub vůbec nefunguje. Myslíme si, že by fotbal měli dělat profesionálové a v tomto se teda vůbec nepouksouváme dále. Takže tady tyhle dvě podmínky splněny nebyly a my budeme proti i z toho důvodu, že my jsme podklady a smlouvu o vstupu investora dostali v pátek odpoledne, když už já jsem byl na cestě někde na víkend, a v úterý o této složité smlouvě za spoustu milionů máme hlasovat. Takže a ještě v pondělí byla zaktualizována, takže zastupitelé vůbec nevědí, o čem budou hlasovat a nejsou s tím seznámeni. Takže pro nás je ten materiál naprosto nepodpořitelný. Asi to. Tak co se týče fotbalového klubu, tak si myslíme, že rozhodně si strategického partnera zaslouží, protože město není schopno dlouhodobě udržet ani tu stávající dotaci a by bylo vhodné ji víceméně spíš ponížovat postupně. Úplně ideální by byla varianta, kdyby se nalezl někdo, kdo by si klub odkoupil celý a provozoval ho, ale to není reálné. V každém případě je dobré, že ty stávající jednání, která proběhla a vůbec i to schvalování a představování potenciálních partnerů v zastupitelstvu je takovým dobrým signálem, že by eventuálně nějaký zájemci o vstup do fotbalového klubu byli. A do toho samozřejmě vstoupily takové záležitosti, jako je sestup fotbalového klubu do druhé ligy a také i stávající proces výstavby stadionu. Takže co se týče toho dnešního rozhodování, tak myslím si, že ho nepodpořím, protože ani to, jak je to nastaveno, mně nepřijde výhodné pro město a spíš si myslím, že by bylo dobré posečkat a vyhlásit nově coby výběrové řízení, kde bychom si i my jako zastupitelé měli znovu vydefinovat přesně, co chceme, jestli chceme 51% nebo menšinový podíl, většinový, nebo co si přejeme, že bychom to měli znovu definovat a postupnou výstavbou stadionu se budeme blížit k tomu cíli, jak ten stadion vybudovat, a možná by byli i další zájemci a že by jsme měli větší šance na vyřešení celé té záležitosti. Zastupitelský klub ANO se snaží zasahovat do probíhajících jednání o prodeji fotbalového klubu tak, aby výsledek byl co nejlepší pro občany a pro
fotbal Hradci Králové. Proto se nám vůbec nelíbí, jaká jednání probíhají. Město nemá zajištěn znalecký posudek pro odhad akcií, protože prodej akcií v ceně základního kapitálu je nesmysl. Klub má tolik finančních prostředků na svých bankovních účtech a v pohledávkách, že několik jednonásobně převyšuje základní kapitál. Základní kapitál, jak už jsem říkala, je vlastně výpočtem nebo základem pro hodnotu akcií. Také budoucí snížený pronájem stadionu by měl být ošetřen znaleckým posudkem, což dosud není. Město by také nemělo zapomínat na nedovolenou veřejnou podporu profesionálního sportu. Podmínky kladené uchazečem panem Ulichem nedávají městu jinou možnost, než jednání pozastavit a počkat na další nabídky v průběhu rekonstrukce stadionu. Celý postup od samotného vyhledávání možných partnerů až po pro město nevýhodnou smlouvu nebyl příliš profesionální. Proto klub ANO požaduje kompletní výměnu vedení klubu. Rozhodně se domnívám, že vedená jednání a všechny kroky, které kolem toho se dělají a dělali, bylo daleko více úsilí, než přinesly vlastní výsledky toho jednání, které zatím nejsou žádné. Když jsem viděl finální návrh smlouvy, který by se dneska měl tady projednávat, ta se dospěl k názoru, že tato smlouva je značně nevyrovnaná v neprospěch města Hradce Králové, jsou silně upřednostňovány zájmy té skupiny kolem pana Ulicha a v podstatě není naplněna ta základní podmínka, která byla, to je to, aby v krátkém horizontu město přestalo dávat tak velké částky do profesionálního fotbalu. Bohužel oni chtějí, aby jsme do roku 22 platili pořád stejně, to znamená dalších 5 let. Dali si podmínku, že nejpozději do konce roku 2018 musíme začít stavět stadion. Pak tam jsou ještě další podmínky, kdy oni můžou odstoupit od smlouvy a ještě budou chtít po městu nějaký peníze zpátky. A takže se nám zdá, že v tuto chvíli není potřeba s těmito partnery dále jednat a uzavírat tuto smlouvu. A budeme se spíš věnovat přípravě nového stadionu a myslíme si, že v době, kdy ten stadion bude rozestavěn nebo hotový, tak ta vyjednávací pozice bude pro město daleko zajímavější a pevnější a odložíme hledání strategického partnera na pozdější dobu.